Zdravím, dámy a pánové, a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další pokračování z naší série ze hry Minecraft a nebudu to obkecávat, protože před náma je dneska hodně práce s tímhletím královstvím, které musíme samozřejmě dokončit, jelikož v minulém díle jsem trošinku se s ním flákal a neudělal jsem toho moc, co jsem chtěl, ale každopádně doufám, že dneska by se nám mohlo podařit aspoň dokončit to první patro, protože moc toho už tu není a eventuálně bych v offscreenu pak začal dělat i vrchní patro, které bychom dodělali v dalším díle a poté bychom už mohli jít třeba i na nějaký mining a takové věci. Každopádně můj plán, jak je tady s tímhletím. Můj plán je následující, že tady ty mezery, co jsou, tak ty vyplním skleněnýma tabulkama. Konstrukci samozřejmě nechám z toho surového dřeva, protože to mi přijde jako nejlepší varianta možná. A následně udělám i schody. Tady už jsem si nějaké sklo vypalil, protože jsem vás nechtěl zdržovat, stejně to bylo ničem. A z toho jsem si udělal klasické skleněné tabulky. Takže myslím, že by to mohlo vypadat celkem dobře. A hlavně to tu bude daleko lépe pasovat, podle mě aspoň. Ale jak říkám, každému se líbí něco jiného. Někdo to může skritizovat, někdo ne. Já říkám, mně se to líbí. Takže mi nesuďte. Tak jo. Děláme si tady asi takhle po tři. Ještě mě teoreticky napadalo, že by to možná vypadalo dobře, kdyby tu byl celý skleněný ten dům, jenomže to by vypadalo, nevím, někomu by se to líbilo, asi někomu ne, ale možná to udělám v dalším baraku, jako co budu stavět, takže teďka momentálně ne. A já bych si ještě mohl vzít sebou dřevo, chytráku. Jo, tady mám dřevo, tak výborně. Tak, hodíme tabulku i tady. Trošku jsem s tím i v offscreenu si pohrál tady, že jsem nasekal nějaké to dřevo a by to nebylo až moc tak nudné, ale myslím, že tohleto stavění tež není zrovna nejlepší věc na gameplay, ale i tak. Patří to k té hře, tak musí tady být. Tak, tím pádem, počkat, neudělal jsem to nějak moc? Ne, dobrý, tři. Dobrý. Já už blbnu normálně. Tak. Doprčit. No jasně. To je přímo moje štěstí. Asi to budu muset udělat nějaké schůdky, aspoň abych je prozatím měl nad tím, na tom skle. Tak, aspoň takovéhle, nějaké provizorní. Tak, tím pádem takhle začneme stavět tady ty bloky. Tak, tohle hodíme takhle. Z toho surového dřeva se mi to fakt líbí zatím nejvíce, ten baráček, ale jak říkám, uvidíme ještě, jak to bude vypadat. Možná to ještě pak budu předělávat, ale teď momentálně mi přijde, že z toho surového dřeva to je nejhezčí. No, tamhle bych to asi upravil, tam udělám nějaké okýnko nebo něco, ale nebo ty vogo, mě teďka napadla zajímavá věc, dámy a pánové. To kdybych udělal jinak to, já si udělám ještě sekirku, jenom bych musel materiál na to mít asi, který asi nemám. Takže si vezmu, udělám si sekirku, aby to nebylo na půl století. Kde jsem si to dál? Jo, aha, berte mi z rezervu, já jsem zrovna teďka stanul, dámy a pánové, a ještě nejsem furt rozehrany, takže bohužel ještě nejsem na tom tak dobře. Tak. Já bych mohl teoreticky udělat to, že tady tohleto spojím. A z těch skleněných tabulek uděláme tohleto. Vypadá to lépe, myslím, že. Nevím, jestli když bych dal tohleto pryč, jestli by to vypadalo dobře, ale každopádně takhle se mi to teďka rozhodně více líbí. Tak, vezmu si to dřevo tady, co to zbylo. Já říkám ještě, já to tu budu hodně upravovat. Přeskočím to? Jo, přeskočím, výborně. Ale jako už to
vypadá to dobře, jako s těmi skleněnýma tabulkama, fakt. To jde. Tak, zase to tady postavíme, naše sklo, a zase stejný systém bude. To tam chlastáte, ty vogo, jako fakt. Ti villageři jsou tu strašně divní. Ještě jsem furt nepochopil tu jejich mentalitu, jako co oni tady dělají, ale jeden mi tu nabízen enchantnutý železný meč. Nevím, jestli byl dobrý nebo ne, ale každopádně za ní chtěl 14 smaragdů, myslím, že? Takže... Jako na jednu stranu, jo, bylo to OK, ale na druhou stranu mi to přišlo jako strašně moc. Tak, tady to máme. Tak. Šup to tady. Tak hlavně budeme už mít aspoň nějaký základní baráček, aspoň. Jako už se docela těším na ten mining, protože na ten normál tam bude spousta monster. A co jsem tak viděl, jak jsem tady hrál v offscreenu, tak hodně, je tu fakt hodně mobek přidaných od té doby, co já jsem to hrál naposledy. To znamená, tady byl, myslím, že i vlka jsem tu potkal, což bylo docela zajímavý, protože jako kůrňa. To bylo hodně zajímavé. Viděl jsem tady i to, jak se to jmenuje, ještě nějakou takovou blbost, co tu honila a jako... I je tady to strašně moc na mě, je to fakt z toho strašně moc na mě. Kurcina, no, jsem spadl někde, kde jsem neměl. Tak, tady nevím, jak to vyřešit, tady udělám asi celou skleněnou část a nevím, jestli nahoru ty schody neudělám pak, jak půjdou tady nahoru, jenom. A nebo jestli to udělat klasicky, že udělat jedny schody tak a rozložit to na dva východy. No uvidíme, každopádně zatím to nechám asi takhle. Tady udělám jednu velkou tu skleněnou tabuli, takže uvidíme. Tak, honem, tohle by mělo být celkem rychle. Tak, tady hodíme ještě jedno dřevo. A tady hodíme, jako mám docela obavy, že tabulky nám vystačí, ale nesmím to nějak potentovat tady, jinak jsme docela v háji, jak bych řekl. Tak, hodíme tady dřeva další, tak, nádhera. Tak, a teďka ještě dodělat tady to, ano, samozřejmě zase dostaneme přes držku. Menší svačinka, musí být, proč by ne? Tak. Šup. A ne. Už to začíná. Tak. Tohle to zrušíme. Tak, výborně. A jedeme. Jinak doufám, dámy a pánové, že se vám série z Minecraftu líbí. Za mě jako, musím říct, že nečekal jsem, ale docela mi to chytlo a docela mě i baví to stavění tady. Uvidíme ještě, jak to bude vypadat dále. Každopádně ten základ tady kolem toho baraku máme, vypadá to, dá se říct, i dobře, ale uvidíme. Každopádně nechám to zatím tak ležít. Tady udělám asi ty schody někde a podle toho se zařídím. Každopádně já nevím, jestli budu mít dost materiálu na ty schody. Nedá mi to. A stejně mi to dá. Malý damage. A stejně za chvilku bude noc, takže za chvilku půjdeme spát. Dobrý. Uvidíme. Každopádně asi bych tam dal ty poloviční bloky. Ježiši, furt! Furt mi tady někdo leze do té mojí postele. To je moje postele. Vypadni odsud. Vypadni. Já tě tu nechci. Ty dobytku jeden. Mazi odsud pryč, to není tvůj barak. Ty vole, to je strašně, jak oni si přivlastňují tady ten barak normálně. A to budu muset dát nějaké, ať mi tu nelozí, protože to je fakt v háji normálně. Tak, no jdi pryč, já tě tu nechcu. No, uvidíme. Každopádně ty půl bloky bych si chtěl teda udělat teďka. Teď, kde oni jsou, tohle to jo. Tohle by se mi hodilo. A musíme to dát
takhle. Tak, doufám, že tam všude došahnu. Tak. Tím pádem bychom měli mít i místo třeba na ty, na světlo a takové. Ale každopádně uvidíme, jak to bude vypadat ještě. Jako nevypadalo by špatně, kdybych uprostřed udělal i skleněný takový, jak to říct, takové skleněné místo, ale nevím, no, jestli by to prošlo nebo ne, zkusím to o screenu, jestli by to šlo, ale každopádně aspoň ten základ jsem rád, že máme kolem dookola tady. Tak, výborně. Takhle, no, jako vypadá to dobře, tyjo. To bych nečekal, že to bude vypadat takhle dobře. No, ty schody uděláme zatím asi z tohle materiálu. Ale nevím teďka, jak to udělat. Jako teoreticky bych mohl udělat jenom žebřík a mohl bych se na to vykašlat, ale nevím, no. Jestli by to nevypadalo nějak blbě. No nic, uvidíme. Aha, ok, dobrý. Co tu chceš? Vás. Ještě není noc. No tak počkat, kde mám ty půl bloky ještě. Tak, hodíme to tady, tím pádem. Jako, vypadá to dost blbě, ale uvidíme, no. Tak, ještě si musím udělat další ty dřeva. Tak, uvidíme, jak to bude. Kam můžeš jít dopryč? Kurňa, furt tady bude někdo oxidovat v mojem baraku, fakt. Tak, počkat, kde to máme? Jo, já jsem chtěl tekat ty schody. Shit. Tohle to ne. Tak, hodíme další. Tak, tohle to hodíme sem. To by mohlo stačit teoreticky. Tak. OK, takže tady to asi budu muset nějak upravit. Čiže když bych dal teoreticky jenom ten jeden půl blok tady. A nebo že bych tu dal takhle rovnou schody. No, to bude vypadat stejně blbě. Já tu buď budu muset udělat jednu věc. Budu tu buď muset udělat nějaký stán, trochu to potáhnout, ty schody ještě. A nebo já fakt nevím. Asi jo, udělám to, jak to jsem říkal teďka. Tak, trochu to teda potáhneme ještě. Tak. O jeden to ještě budeme muset potáhnout. Tak. Tím pádem tady tohleto asi můžeme teda nechat. Tak, výborně. Tak, ukažte, jak to vypadá. Jo, teoreticky to jde. Jako nevypadá to vzhledově o moc lépe, ale já myslím, že tady to rozhodně bude stačit na tom našem baráku malém. No, tady uděláme ještě jedno vrchní patro, to asi už bych udělal pak i ze skla, jestli by to šlo. Ale každopádně prozatím to necháme tak, jak to tu je. Myslím, že ty dva bohatě budou stačit. Takže uvidíme. Já ani nevím, dá se udělat nějak ta skleněná tabulka, aby byla v tom, nebo ne? Ne. To prostě jenom jde udělat
z celých bloků, myslím, že. To by mě docela zajímalo, jestli jde nějak udělat ta skleněná tabulka, aby byla jakoby na plochu. Ale bohužel asi to tu nezjistím ani, co se týče toho. No, uvidíme, no. Počkat, ne. Ne, nejde to tu najít nikde. Nevím, uvidíme, každopádně máme aspoň věc, můj domácí úkol bude to zjistit, jestli to tu jde nebo nejde. Tak furt někdo mi tu leze jenom. Tak, kde to máme? Jedlo nahráváme 15 minut, tak ještě máme hodně času. Tak, vezmu si teda tohle. Tak, tady uděláme zase nějaký základ. A teoreticky tady bych mohl udělat takovou skleněnou místnost, jakože by to vypadalo jako skleněný house, vysloveně. Tam dole jsou dřeva, skla, a tady bych udělal vysloveně jenom skla, že nahoře by šlo vidět prostě, že by to měl kompletně celé prosklené tady. To myslím, že by vypadalo hodně dobře, ale asi nebudu mít na to ten. Asi nebudu mít na to. No. Teď jsem to zapomněl, jak se to jmenuje. No, teď jsem zapomněl, že nebudu mít na to asi sklo, které budu muset dohledat nebo něco udělat. A nebo vlastně ještě tady mám nějaké sklo. Mám ještě něco tady? Mám dokonce 4. Z toho by se možná dali udělat ještě nějaké ty skleněné tabulky. Tak, výborně. Tak, tohle si necháme teda. Tak, uděláme si, já bych tu eventuálně někde si chtěl udělat balkon, ale ještě nevím na kterou stranu, ale asi nejlepší by bylo tady na to, jenomže tady ten barak mi vadí, ten budu asi muset villagerům trochu zrušit, protože tady mi jako vysloveně vadí tenhle ten barak. Ale jak říkám, uvidíme. Tak, tam mě už něco napadá, jak to udělat dole, ale každopádně to si nechám asi na offscreen a jako překvapko bude to. Tak, tady dáme další sklo, ať nesletíme nikde dolů. Tady už to jde docela do vysokých těch rozměrů. Počkat, na 4 jsem to dělal? Nebo na 3 jsem to dělal dole? Počkat, 1, 2, 3, 4, myslím, že to je. Protože já jsem slepý. 1, 2, 3, 4, no 5, dobrý, ok, takže 5. Na 5 bloků budu muset udělat. Tak, takhle by to teda mělo vypadat. To je stejně blbý, jako, že vám to dá hit tak, z takovéhle výšky. Tak, výborně. Tak, teďka dáme další dřevo tady. Tak, skleněná tabulka. A tady už to bohužel nejde. Shit. Ale jako docela, dneska nebudu kecat, docela jsme udělali velký progres a i tady s tím letím. To nečeká, že to takhle dobře půjde, asi si budu muset tyhle, ale no tak. Asi si tyhle ty přípravy budu muset dělat častěji. Ale. Tak, ok, tohle to uděláme takhle. Dřevo dáme takhle. Ale no tak. Dřevo, co to děláš? Tak, tím pádem bychom to měli mít hotové. No, nevypadá to špatně úplně. Jako to sklo je fakt hodně dobrý materiál na tohleto stavění. A fakt to jako nevypadá hodně, nevypadá to blbě. Nevypadá to ani dobře, ani blbě, ale. Takže uvidíme. Ale stejně mi za chvilku dojde sklo, takže budu muset asi materiál ušetřit do nějaký nastavení zase. Tak. Šup, šup. Výborně.
Ty vogo, už zase tma, ty vogo, ty dny mi přijdou, že utíkají strašně rychle. No, uvidíme, dobré. Každopádně, už zase? Kamu, vypadni z toho. Vypadni odsud. To je moje postel. Tak, výborně. Tohle bychom měli za sebou. Nějaké sklo ještě, co bych tu mohl mít někde? Nemám. Jo, mám tu ještě, tabulky jsou tu. To výborně, ještě tohle to si teda využijem. Tak, tady, počkat, jak to, co já dělám? Tak, dobrý. Tak, no, uvidíme, co to udělá. No a tohle už nám nezbyde. Dobrý, takže mám ještě nějaké tabulky. O, má jich celkem dost, tak to se nečekal, že? To půjde takhle rychle. Tak. A jsem rád, že už ten parachyta nějaké obrysy vysloveně tohle. Takže počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, výborně. Jako je to taková skleněná kostka, ale na startu myslím, že bude stačit. Tak, výborně, takže takhle tady to budeme mít. Tak. Ty vole, mě už to tady blbne normálně hlavu, to sklo. Tak, hodíme to tady. Tady hodíme tohle. Tak. Hodíme tady ještě ten dřevěný blok a jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat, když se na to podíváme z vrchu. Pak jako někde tam vylezeme na kopec. Já říkám, tenhle ten barak budu muset zrušit, možná i tenhle ten, ale uvidíme. Já jako buď ho budu muset zrušit, anebo ho budu muset někde přestavit, protože jinak mi to tu bude hodně vadit. Tak jo, počkat, kde to máme? Tady ještě jsme měli, to prčic. Tak, no. Takhle je to docela nešikovné to tu dávat, ale teoreticky bychom to mohli udělat. Takže uvidíme. Tak, už bych tam mohl být na konci, ne? Já už jsem asi na konci, to vypadá. Počkat. Ne, tady už ne. Tady už má být dřevo. Tady můžeme udělat ještě taky sklo, že dáme. Tak, dřevo, dřevo. Sklo, sklo. Tak. What? Počkat, dal jsem tu moc? Ne. Je to akorát. Tak, výborně. No jako už se to rysuje a vypadá to hodně dobře. No, tady už se udělá střecha, to už buď bych začal stavět nějak do toho, že bych udělal ze slab bloku nebo ze schodu, ale každopádně uvidíme, to už si asi nechám na offscreen nebo na další díl. Každopádně tady to máme celkem hodně. Ještě bych nějak chtěl vyřešit tu... Ještě bych chtěl vyřešit nějak... Jak uděláme... Ty bohu, už tu lézou nahoru aj. To je fakt skvělý. Jak udělám tady tohleto? Jako ideálně by... Nejideálnější by bylo, kdybych vzal... Tady bych... Zboural tohleto. Udělal z toho stojan, že bych měl celkem velký ten výhled. Uvidíme, jako to by možná šlo i dohromady. Nebo že bych udělal z toho ten.
Počkat, mám tu někde, mám tu ještě někde nějaký zbytek toho? Jo, mám tu ještě zbytek. Překvapivě to mám ještě něco. Tak. No tak, už to najde. Neříkejte mi, že já to budu muset stavit nějak jinak. Teoreticky by to mohlo být i takhle. Uvidíme, no. Se na chvilku nahoru dostanu zase. Oh, shit. Tak, tohle jsem nechtěl, abych takhle spadnul. Ok, tak tady se asi nedostanu s tímhletím. Že budu muset dát dřevěný blok asi tady. Tak, výborně, už to leze nahoru. Tak, teďka se trefit přímo na to, to bude... No, jasně, už jsem tam byl. Tohle bude docela prdel teďka, to tu dostat. Ten dřevěný blok. Tak, výborně. Vypadá, že to drží, vypadá, že to drží. Ale já to stejně budu ještě muset o jedno snížit, bo už jsem nahoře moc. To tu dává strašně blbě se. Doprčic. Jo, počkat, já budu muset stejně udělat tady, nebo bych udělal ze skla? To by nevypadalo špatně, kdyby to bylo ze skla. A dokonce ze skla mi přijde, že se to staví ještě lépe. Tak. Výborně, tohle bychom teda měli za sebou. A teďka to můžeme jít dodělat ze spoda ještě. Tak, s tou udělám i z těch půl bloků, to vypadá, že je udělám. Že to bude nejlepší varianta. Tak, vidíme tady tohle. No. No, uvidíme, jako každopádně nevím, jestli to udělám ze dřeva, nebo jestli to udělat. No jasně. To je moje štěstí, dá to úplně někde, kde to nepotřebuju. No tak. Tak, šup, šup. Jak to vypadá? Myslím, že z toho půl bloku to asi bude lepší, takže z těch půl bloku to udělám asi, bo tady to nevypadá moc esteticky dobře. Tak. To jedno dřevo tam určitě nechám. To jako se shodneme, že vypadá lépe, ale teďka nevím, kde mám ty půl bloky, tohleto, jo. Já myslím, že ty půl bloky budou vypadat na tom ještě lépe, než ty klasické. Kdeš? Jo, to asi necháme. To vypadá dobře. Akorát to dřevo je tam jak pěst na oko, ale možná to ještě vyměním, ale teď momentálně to nechám asi tak, jak to je, takže uděláme ještě nějaké půl bloky. Dívám se, že naše půl hodinka se pomalinku a jistě naplňuje, takže to bude asi poslední věc, co uděláme dneska. Tak, kde pak máme dříví, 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 dříví.
potřebuju dříví. Tak, šup. 36 slepů, to by mohlo stačit. Tak, výborně. Akorát budeme mít aj noc, takže dobrý, ale no tak. Tak, výborně. Tady ten přechod sice vypadá hnusně, ale co už jako, myslím, že to bude dostačující. No bože, že byste ze tři udělal ještě. No nic, to asi dáme a pánové dodělám v screenu, každopádně dneska jsme udělali hodně velký progres, jak vidíte, máme za sebou skoro celý barak dostavěný, takže dá se říct, že úspěch. Já zkusím ještě zjistit, jestli se dá udělat někde tady to prosklení, že bych udělal tady prosklený ten spodek. A každopádně já se ještě vyspím. A tady pro dnešek zapíchnu tenhle ten díl. Myslím, že jsme to udělali dneska zase hodně. Celkem velký progres, fakt hodně velký progres máme za sebou. Já zkusím do příštího dílu udělat jednu věc, a to konkrétně, že zkusím zjistit ten materiál, jaký tam dát. Připravím se na tu střechu, že si doděláme. A každopádně tohle bude náš první oficiální Dusty House, by se dalo říct. Takže uvidíme. Pak už bychom samozřejmě šli i na nějaký ten mining. A já tu slyším někde lávu pode mnou, takže asi tady pode mnou něco bude. Takže uvidíme. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když zanecháte palečko nahoru, po případě odběr. Budu rád, když kliknete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série. A samozřejmě budu velice rád, když mě dole skrze tlačítko členství nebo super díky podpoříte. A já se budu těšit u dalšího dílu Minecraftu. Mějte se krásně a čau čau.